Když byl Year of the Dragonfly oznámen v roadmapě, očekával jsem něco, co by mohlo mít s Dragonfly aspoň souvislost. Mohl to být rework bosse, nebo předělat larvy, které se mohou vylíhnout z ohnivého vajíčka. Ty zůstaly ale stejné a tím stále bohužel nepoužitelné. Dostali jsme ale možnost závodit. Ano, v dračích lodích. Abychom se k lodím dostali, musíme si vycraftit Dragonfly Shrine a položit na něj uhlí. Tím se nám odemknou různé recepty na vybavení na loď, které jsou bohužel pouhým reskinem již původních věcí. Jediný rozdíl je v samotné lodi, protože ta je o něco menší. To pádlo, které zde je, je potom stejné, jako se získává z bílého dřeva. Jen opět reskin. Tyto věci se ale kraftí ze zlatých dublónů, které letos získáváme vyhráváním závodu proti ostatním hráčům nebo stínu, který nám hra poskytne, když závodíme sami. Stačí si u šrajnu postavit startovací strukturu a postavit ji v oceánu poměrně daleko od pevniny. Tím se vytvoří minihra závodu a spavnou se tři náhodně umístěné checkpointy. Závod začneme tak, že uprostřed aktivujeme semafor a pak můžeme následovat checkpointy podle šipky na lodi. Checkpointy si pak můžeme různě dokupovat a udělat si závod přesně tak, jak budeme chtít. Čím delší pak závod je, tím více dublonů můžeme získat. Abyste pak dalším hráčům nebo stínům uškodili, můžete do vody koupit i bojky. Ty vypadají poměrně pěkně a věřím, že je do některých eventů určitě někdy rád využiju. S tím, proti kterému závodíte, solo spawnuje bojky také, takže je třeba se mít na pozoru. Je tu ale jeden háček. Tato minihra je extrémně nuda a čistá frustrace. Není to moc zábava a jelikož jsou checkpointy tvrdé struktury, tak si o ně můžete rozbít loď. Tím pádem se můžete utopit a přijít o některé věci. A myslete na to, že rozbalené dublony neplavou. Takže můžete přijít i o ně. Za dublony se pak dá získat už zmíněné vybavení na loď. Je zde i kit, který vám spavne loď už vybavenou, což je poměrně super nápad, protože ji pak nemusíte stavit po částech. To nejhorší na té lodi ale je, že pravděpodobně po skončení eventu zmizí a už si ji budete moci vycraftit jenom, pokud budete mít shrine postavený. Takže z tohohle Year of the Dragonfly eventu do budoucna nezískáme vůbec nic. Vrátili se i svítící bojky a slabší lanterna. Jsou zde jako každý rok kostýmy, které při tanci zvedají sanity a prskavky, které po zapálení můžou moby vyděsit. A v poslední řadě byla i přidána nová socha. No a to je v Year of the Dragonfly prakticky všechno. V updateu jsme dostali nové skiny, které jsou bohužel lepší jak celý event. Máme tu skin na Wilsona, Maxwella, Wigfrid, Wurta a Vandu. Je také dostupný nový Twitch drop a na jeho získání máte čas až do 7. března. Takže budu rád, když se za mnou na Twitch na ty 3 hodinky zastavíte. Resetovali jsme si i komunitní server, takže se za námi můžete kdykoliv připojit. A pokud byste chtěli více herního obsahu, začal jsem vydávat spoustu herních videí na kanále Vaskamaník Plus. Budu tedy rád, když se tam zastavíte s odběrem. Co ale na update říkáte vy? Já jsem čekal upřímně něco úplně jiného, takže jsem trošku zklamaný. Pro vaši představu, tento update měl už tak zpoždění téměř 3 hodiny a tím se moje zklamání ještě prohloubilo. Čekal jsem tedy na tento update do 9. hodiny a pak vyšlo toto. Budu rád za like a za odběr, děkuji všem členům. Mějte se krásně a ahoj.